Tak dobré ráno, ženy. Já jsem vám dneska chtěla ukázat, jak probíhá moje každodenní ranní proměna ženy. Některé z vás to možná znáte, některé možná ne, protože se třeba tolik nelíčíte, ale já v podstatě ze sebe se proměním každé ráno, protože kdybyste mě viděli tak, jak vstávám, byste mě 100% nepoznali. Není to o tom, že bych to ze sebe dělala jiného člověka. Ten člověk, kterého vy znáte, jsem já a ten člověk, který vstávám, jsem také já. Akorát na veřejnosti se cítím lépe, když jsem prostě nalíčená, jsem upravená, pomáhá to mému sebevědomí a mému vystupování a vzhledem k mé práci, poradkyně a vizážistky samozřejmě je to i moje reklama toho, jak výrobky fungují a jak se o sebe starám a jaký to může mít výsledek. Sami vidíte, že jsem naturál momentálně, chvilku po vstávání, kruhy pod očima jsou vidět, zabarvení na víčkách je vidět, jsou tady i nějaké nedostatky. Je to prostě full natural, jak vstanu a jak vypadám po ránu, takže teď si ukážeme, jak to bude vypadat, když se potom proměním. Takže je to tady. To jsem já po proměně, vidíte, že rozdíl je obrovský, ať už vlasy, tak především obličej, protože o tom jsem hovořila na té první části videa. Není to o tom, jak jsem říkala, udělat ze sebe jiného člověka. Co se týče mojí každodenní ranní proměny, je to o tom zvýraznit to, co si myslím, že na mě je krásné, a potlačit to, co si myslím, že by nemuselo být úplně vidět. A přesně o tom jsou naše proměny, které provádíme. Všechny vy, které jste u nás byli, nebo které se k nám chystáte, jste nádherné, sami takové, jaké přijdete. Jste ještě nádhernější, když odcházíte, ale často s váma hovořím o líčení a i se svými klientkami. A odpověď ohledně líčení nebo ráno líčení je většinou: Ježíš, to bych musela stávat o hodinu dřív, Ježíš, to bych se 2 hodiny líčila. Mé holky, to jsou výmluvy, jsou to jenom výmluvy. Já, když líčím nějaký projekt, líčím nějakou modelku, tak když je to skutečně složitý make-up, tak já toho cizího člověka líčím třeba 3/4 hodiny, ano. Nebo hodinu, ano. Standardní líčení, moje líčení cizího člověka trvá půl hodiny, 20 minut, 15 minut, pokud je to rychlovka. Když líčím sama sebe, trvá to 10 minut. Když si dám záležet, může to trvat i 20 minut. Ale to je třeba večerní líčení. Ale co se týče ranního líčení, holky, 1, 2, to je nesmysl. 10 minut. A co vám k tomu stačí? Stačí vám sjednotit barvu pleti. Často se stává, nebo je to běžné, že máme různě barevnou tu pleť, máme různá začervenání, flíčky, tmavá místa a tak dále. A sjednocení barvy pleti je prostě základ toho, abyste vypadali nádherně. Není to o tom dávat si na sebe nějakou masku, je to o tom prostě jenom třeba zakrýt červené tváře, protože pokud máte červené tváře, tak i když máte ty nejkrásnější modré oči pod sluncem, tak ty červené tváře prostě odvádí pozornost od vašich krásných očí a potom nevynikne ta krása těch očí. Takže my, když potlačíme tu červenost, tak potom vynikne úplně něco jiného v tom obličeji. K tomu, abyste se ráno připravili, byli nádherné, cítili se dobře a pokud třeba nemáte úplně dobrý den, občas se to stává, nebo jste měli špatný večer a ráno se nevstává úplně lehce, tak taky nechceme, aby každý viděl, že jsme na tom špatně nebo že se úplně necítíme. A právě to, že se o sebe ráno postaráme, nám pomůže vytvořit dojem toho, že všechno je naprosto v pořádku a mě to vyhovuje. Já nepotřebuji, aby okolí vidělo, jestli jsem večer plakala, nebo jestli jsem málo spala. Prostě potřebuji, abych působila dobře, svěže a lidi se v mé společnosti cítili dobře, aby na mě nikdo nekoukal: Ježíš, chudinka, to se asi má špatně, to nikdo nepotřebuje. Takže je to jednoduchý, když chcete prostě dosáhnout jednoduchého vzhledu během 10 minut, stačí vám make-up, podkladová báze,
podle vašího typu pleti a barvy vždycky vybrat ten, který vám nejlépe sedí. Ne tmavší, abyste měli opálený vzhled, ne světlejší, abyste působili hezky bledě, ne žlutější, ne růžovější, prostě ten, který přesně sedí k vaší barvě pleti. Pokud se necítíte s make-upem, můžete zvolit variantu nějakého BB krému nebo CC krému, ale pokud nemáte rádi mazání něčeho na obličeji, můžete zvolit výbornou variantu minerálního pudrového make-upu, který působí velmi přirozeně, krásně sjednocuje barvu pleti a krásně zmatňuje. Oblíbený právě u klientek, které nechtějí nosit make-up. Tohle nanesení trvá minutu maximálně, holky, opravdu nepřehání. A potom, když nechcete mít nějakou, nebo nemáte nějakou obrovskou výbavu, pak je ideální takováhle kazetka. Kazetka, která má všechno v sobě a vy nemusíte nic moc řešit. To znamená, máte tam své 3 oblíbené stíny, to vidíte, a máte tam tvářenku, která je potřeba, aby náš obličej nevypadal placatě, ploše, aby jsme vypadali opravdu svěže, a můžete si tam dát rtěnku nebo lesk a malé aplikátory, malé štětečky. Takže ji máte všude sebou, můžete kdykoliv se přemalovat. Samozřejmě můžete tady tu paletku měnit podle toho, co se vám bude zrovna v daném období líbit, ale je to ideální. Víc jak 3 stíny vy nepotřebujete, zabalíte a nosíte sebou. Je to všechno. Holky, 10 minut, to je všechno, co stojí vaše proměna. Takže když k nám přijdete a odcházíte proměněné, učesané, nalíčené, nadšené, máte nádherné fotky, tak si tu proměnu držte i doma. Dejte si těch 10 minut. Vstaňte o 10 minut dřív, není to tolik. Někdy děláme to, že se staráme hodně o ostatní a zapomínáme na sebe a je to špatně, protože potom nejsme spokojení s tím, že nemáme čas na sebe. A když nejsme spokojení, tak není spokojený ani naše okolí. Takže se zamyslete, kolik času věnujete sobě, kolik času věnujete svým dětem. A kdyby vám vaše dítě přišlo a řeklo, mami, já na sebe nemám čas, já se musím starat o někoho jiného, co byste mu řekli? Musíš si na sebe ten čas udělat. Takže holky, čas nemáme, čas si děláme, tak si ho na sebe udějte. Krásný den, dejte si nějakou výbornou kávu, já jsem si dala už vánoční se skořicí, nádherně voní, a ať máte nádhernou středu, nádherný zbytek týdne a krásný předvánoční čas. A budeme se na vás těšit na dalších proměnách.